na zelený den. Play, play, bo, cigán, bolson cigán. A on jeden tak? Ty dal ružičku. Další taky play. Umírá. Kdo mi to dal, kdo mi to dal? Bolson cigán. Jdem zpátky, jdem zpátky, kde jsou ostatní? Na koho jdem teďka? Červený sem jdou, nice. Hoši! Pak až dotí, kam točí, z vody vyskočí. O ne. Jsem noob, já jsem bot, je mi líto, strašný, je mi zle. Strašný. Pojď, kombo, yes, down. Pojď play. Let's go. Možná dáme, kámo. Dělej.